Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát ale se škodovinky oktávičky, kde jdeme zjišťovat závady. Tady máme rovnou jednu, čep řízení, prdeli, hřeb řízení pravý, vřiti, jdeme doleva, čep řízení levý, vřiti. Pak budeme pokračovat dál, my tady nemáme mechanika. Když tady vezme, au, zase do hlavy vejfuk, u katalyzátoru upadnutý, jdeme dál, držáky žádný, jdeme dál, k zadnímu koncáku upadnutý. To tady drží silou vůle, tam to taky drží silou vůle, ale drží to, tak to ti snad neupadne. No. Takže takováhle dírka, takže komplet, nejspíš výfuk se bude muset koupit, protože tohle to asi neovaříme, Davide, vole. Aha, to ani hovno ovařit neumím. To by muselo být, tohle je tak papírový, vole. Nepíchej víc do toho. Jo, mi tam moc vidět není, ale motor je zeblitej ze všech stran, to až dáme auto dolů a podíváme se ze zhora, co tam je špatně. Ještě by to chtělo sundat kryt, ale nevím, jestli se na to dostaneme nebo nedostaneme. Nepovolíš pásku, nevím, uvidím. Jo, tady určitě uložení bude v prdeli ramene, tady mi musí zasvítit ze zhora nějak. To až vezmeme montpáku do ruky. Jo, co tady, co dál? Tady ještě, já se potřeboval jsem dostat kvůli tomuhle. Vůbec ta převodovka. No, to je to, co tady cvaká. Jak ti vždycky... Aha, to mi podrž to. Tady je držák motoru spodní a poslouchejte. Převodovka. To je motor. To je převodovka. Slyšíte? Ale ještě to cvaká jako někde. Tady, ty vole. Takže já taky, taky velký špatný. No, ten je v prdeli. Takže počkáme a jdeme odkryvat další záhady. Tohle je pro YouTube, prosím tě, tak myslím ještě zamrglej. Takže uložení ramen, prdeli. Tady dobrý, co tento čep. Chceš svítit nějak od dálky? Ale to asi je dobrý, ne? Čep je dobrý. Takže to je uložení ramene, jo? Tak, tady máme levý rameno. Uložení, to je úplně totálně v prdeli. Jdeme dál. Tak, další problém. Sundali jsme zadní kolo. Tady není pak na prasátku. Uvidíme, jestli to nějak dáme dokupí. Nevím. A to nemusím svítit. No, takže jsme tady v motoru. Motor ten je celý zeblitej, špinavej. No, takže práce pokoko. Co si budeme povídat, vole? No, tady ty sání, ty vole, to je různý. Takže čau análnici, já vás vítám u dalšího videa, ale tentokrát to není z Audi A3, ale je to výjimečně, nebo nevím, jestli z toho bude nějaká větší série, je to ze Škody Octavia 1 TDI. To auto si koupil, nebo takhle, to auto jsem koupil senátorovi jako první vůz na to, aby se naučil trošku jezdit. Takže jsme ho koupili za nějakých 12 000 korun. A my to auto budeme muset dát prostě dokupit. Teďka není úplně v takovém technickém stavu, aby se mohlo jako prohánět po silnicích. Takže musíme mu dát nějakou základní péči. Takže my si teďka to auto projdeme, ukážeme si ho ze všech stran. Určitě tam potom bude prostřih, protože my už jsme to auto měli na heveru. Já to vlastně teďka točím den po tom, co auto bylo na heveru, nebo dva dny. Medailonek, ten začátek. No nic, nebudeme okecávat, jdeme se podívat. No,
černý kouř a kola pohní, čekni to a hned se pohní, lesku chromu nevidíš, přijíždíme blíž. Tisíc koní hrubý síly, co nás žene ku předu, 100 decibel lidí šílí, muzika bez ohledu. Tisíc koní hrubý síly, hostý vačky vejfu kvílí, nikdo neví, kde se skrývá, ale anora. Motor burácí, motor burácí, světla letí tmou, světla letí tmou, ale anora se říží, rovnou tam za tebou. Motor burácí, motor burácí, světla letí tmou, světla letí tmou, ale anora se říží, takže vy jste teď teda viděli nějakých pár záběrů auto, jak vypadá cca, prostě je to oloupaný, je to stará babička, bude potřebovat péči. Určitě tam bude prostřih tím, co je všechno špatně. A teďka, proč jsme tady vlastně dneska? My jsme tady z toho jednoho důvodu, což je tu ten kekel na tom motoru. My se to nějak pokusíme vyčistit chemii, prostě vapku bohužel nemáme, horká voda, vapka, která je tady kousek od nás, je bohužel zavřená o víkendu, takže já jsem si nakoupil bremzeny, nebo ne bremzeny, ale prostě brzdiče, čistič brz, tak bych to nazval, a mám tady nějaký hadry a my se to pokusíme teda nějak očistit. Máme kartáčky, to vlastně můžeme ukázat, kde máme ty kartáčky. Jsem je házel dovnitř, ne? Vidíš to, že nezamkla. Jo, máme tady klasické štětky na flašky, jednu malou, jednu velkou. Mám tady tři ty čističe na brzdy, doufám, že nám budou stačit. Mám tady ještě nějakou chemii vzadu. To dělat nebudu, tím si čistím koberce na Audině. Takže tam je nějaká chemie. Jo, tam něco bude, uvidíme, vyhrabeme. Takže my jdeme najet sem do garáže, čumákem budeme ven. A jdeme čistit tuto babičku. Nebude to všecko v lidičky, já jsem tady našel čistič motorů od Kojota. Ten mám hrozně dlouho, ten jsem dostal k narozeninám, když mi bylo 2012, to je 10 let. 12 let zpátky, ty vole. Nevím, jaká tam byla rok výroby. Počkej. 12 to bylo vyrobený a expirace do 2016. Doufám, že nám ten motor nevybuchne. Tak otočíme. Ale to by je o půlku, víš. Uj. O půlku jenom. No. Teď je zamčený. Tam to je nějaký postižený. Jsem to stříkal auto. Tyve, smrdí to pěkně, jinak hadr tady nějaký máme, no my to tady jdeme. My to tady jdeme prostě, nebojíme se toho. Jdem to tady celý zeblejt. A já to jdu zeblejt, a ještě jsem si nepřečet ani návod, jak se to používá. Ten si přečteme, tam určitě bude muset být nějaký, že to musí být nějakou dobu namočený. Co ještě, ale budeme se tady pinca si tu těch taky to tam najedem, ale pak to vždycky zahoří, když tak. Pohle.
No tam hlavně to naházej ze zadu v fuzkách, nějaký zeblit, jak si. Do zádu se moc nedostane, no. No ale tak nějak od toho sání, jako takhle, no. Do zadu. Já nevím, jestli tam bylo, já si to hru přečíst, jestli motor má být studený nebo teplej, protože je každopádně trošku teplej. Tak zatím to nechám. Necháme to působit, my si pak vezmeme ty naše štětky a půjdeme štětkovat. Tak, jdu si přečíst návod k použití. No, na některých místech to takhle začalo reagovat. Vidíte, že to jakoby spěnilo, že to je bílý. Takže necháváme působit i dál. Je tam 10 až 15 minut. 5 až 10. 5 až 10, tak dokonce 5 až 10. No, takže potom vezmeme štětky, oštětkujeme to a uvidíme, jak to bude vypadat do finále. Pak je tam teda ještě se má opláchnout vodou. My jsme si kvůli tomu koupili tenhle ten na kytičky. Koupili jsme si kvůli tomu vodu, ale nevzali jsme si rychlovárnou konvici, no, takže máme pouze studenou vodu, no, tak to budeš muset dát větší, jako ne rozprašovat, ale větší proud. No, třeba tak. Dobroš, my se za chvilku ozvem. No, tak uběhlo cca 10 minut a my jdeme tady šmrdlinkat motor našima štětečkama. No na to bacha, Davide, dávej to spíš jakoby od ksichtu, ať je to nenacáká. Víš, že to je žíravina, že to tam psali. No, takže my to tady ošmrdláme, pak je tam spláchnul vodou, vodu jsme si teda dotáhli. Takže mi jdeme šmrdlat, potřebuju kmitat, nemůžu držet telefon, takže po šmrdlání se ozvem. Myslím na ní, chtěl bych více, dny prázdný, dny dlouhý, jak měsíce, samota dlouhá, touha pouhá, ostrov pustý, keci ustý, přestaň se ptát, přestaň se ptát, já nechci to vzdát, já nechci to vzdát, přestaň se ptát, já mám ti pořád. No, takže lidičky, my jsme tak nějak skončili, jenom jsme si to tady ještě oživovačem plastů oběhli. Motor vypadá takhle. Nedostali jsme se teda tady dolů, jestli tam něco bude vidět, jakoby na převodovku a tady na blok motoru. Můžeš to ještě. Ale nevím, jestli to tam bude vidět, protože jak jsem v tom sluníčku. No, tady vidíte to, tak tam jsme se nedostali, to bude chtít prostě na tu horkou vapku. Ale to až bude všední den, ale co šlo tady, tak jsme tak nějak očistili, jo. Tady, kam jsme se dostali, že jo, taky jsme se dostali jenom sem, tamhle to je stále zajebkané. Chce to na tu vapku, ono to ale bude chtít sundat i spodní motor a když tak ten motor vzít, teda spodní kryt motorů a vzít to i ze spoda ten motor, protože on bude zablitý i ze spoda, takže já myslím, že pro dnešek je to všechno. Mytí ovečky se povedlo. No, povedlo. Mytí motoru ovečky se povedlo. Já to předám Dánovi. Jak ovečka vypadá, jste taky viděli. Já už jsem naobjednal náhradní díly, takže ještě bude určitě video z toho, jak se to mění. Pokud teda se dostaneme na dílnu ke klukům. Protože to jsou věci, které my tady sami neuděláme na zemi. To je všechno na hever. No, takže pro dnešní video je to všechno. Jestli se ti video líbí, tak like.
Pokud mě neodebíráš, tak odběr. A čus.